Ahoj, já jsem Maky a vítám zase další Robloxu tady s Vendou. Čau. Dneska tady máme zase Venmaky Obi. V momentální době máme brutálně Venmaky Obi, jo, takže sorry, že vás tím hltíme, ale on jich je fakt hodně a chceme je prostě všechny natočit, i když jsou dobrý. Takže tak, dneska máme opět od Nikit. Jo, Nikit, jsi na tom závislá, ne, dělat ty obíčka. No, ona mi taky něco psala, že už jsem závislá k hroznej. Máme přemaky obiováno od ní, úplně totálně. To je pravda, jinak máme tady hned na začátku to, že to je teda téma forest a zároveň camping, až čeká mi tady Mia, skvělý. Mia zatím je odváděná z naší postele, protože zase někoho viděla přes okno, protože měla mi strašně vysokou postel a vidíte takhle z okna, takže super. A zároveň tady doufám, že už si s Maky zahrála ten forest, jak si chtěla. Nezahrála. A já, jak jsem to tady četla, co jsem si měla zahrát. Nezahrála, až ve mně to. A jo, musím si to zahrát, tyjo. Chci kácet stromy takhle, chci kácet stromy. A akorát se připijelo pivo. Čus, pivo. Vrhneme se na to, máme takovouhle flashlightu a máme tady checkpointy, jsou ty malé světlušky. Okej, cool. Dobře, takže musíme si hlavně dávat bacha, aby jsme ty světlušky nepřešli, teda neobešli, takhle ne, přešli je musíme, přejít je musíme, nesmíme je obejít. No, vypadá to, že by to mohlo být menší nějaký story, protože tamhle jsme my dva, jakože jdeme asi někam do lesa. Třeba na houby, lidi už začínají někde růst houby, kdo nevíte, já strašně ráda, ne že bych je jedla, jo, to ne, já je moc teda nejím, ale já strašně ráda chodím do lesa, protože to je taková hezká atmoška, bych řekla, takže těším se, sakra, těším se na to, až půjdeme na procházku, takže tak. No prčit, já to nepřeskočím. Díky, je to tak jednoduchý. Já vím, že to je jednoduchý. Právě proto nechápu, že to nepřeskočím. Dobrý. Smrti mi nepočítejte, protože si myslím, že jich tady bude mega hodně. A jdeme teda s tromama. Zabil mě měsíc. Zabil tě? Ne. Sít mě taky. A opadly by vlasy. Celkem často mi ty vlasy odpadávají. Víte co? Proč já chodím vždycky tou stranou, kudy chodíte vy? Já vždycky radši chodím proti tomu, že vím, kdy to přímo na mě skočí. To je něco jako když chodíte po silnici, tak chodíte, že na druhé straně toho, co jezdí auta. Chápám se jako v protisměru. No to je jedno. Tady máme. Tady se rozhodněte, jak chcete, ale každý musíte jít sám. Jo. A máme to točit? Ne, každý může... Ne, to asi v celku můžeš to projít. Chápu, tak tady jsou prostě... Ne, to dělím tam tudy. No tak běž tam tudy, šup. Já si myslím, že Vendovi moc nepůjde ani jedno, možná tam tomu půjde líp, protože jak má tu jinou, jak to říct, tu postavu, jak má ty rozcapený nohy, tak jemu to dělá problém, takhle ty úzký místa. Já si, ne, první osobu dělat nebudu, prostě jdeme, jo? Jak ti to jde? Jsem za pivem a nevím, asi do sebe šťouchat můžem, viď? Ježíš, nejsem si upřímně jistá. Já už jsem byl na konci! Ježíš Maria, podělaný nohy. Tak to bych nechtěla jinak. Niky nám tady píše. Tady si můžete kouknout na váš kemp, potom se vrať zpátky do Obi, prosím. Obi je asi tímhletím směrem, bych řekla. Tady máme kempík, jasný. A Venda. Budu hlídat kemp, Maky, doufám, že neusneš. No to nevím. Min Maky kemp, spadla ti tady ta naše... Ježišmarja, jak se to jmenuje? No prostě tam, kde je to napsaný, chápeme se. Cedule? Jo, přesně, cedule. Maky tady spí, skvělý. Ve stanu jako jsem spala, ne že by to bylo něco úžasného, hlavně když prší, to je taky jako dost nepříjemný, ale jo fajn, já si myslím, že jako dobrý, že jsme si tady udělali jako fakt moc hezký kemp, jako myslím si, že dobrý. Vendo, jak chceš ty na tom? Velmi dobře. Jdeš druhou stranou, že jo? Jo, dobře, já to kašlu, protože to, je to moc blízko u sebe, to se nebudu naštvávat zbytečně. Super, tak tady pojď taky se podívat na náš kemp. Ukáž. Tady? Nebo kde? Vidíš, že tamhle. Před sebou. Aha, Venmaky kemp, to se důle. Tady může mít pak doprava a ty jdeš směrem doleva. Jo, aha, my jsme si totiž... Dobře, tak jdeme oba dva stejnou s cestou. Co tady máme tady? Jo, tady máme takovýhle jako střížky potom skákat. Okej, to se asi jako nevadí. Si myslím, že tam nejdeme jako každej... vidíte ten stín, to je cool. Je. Proč jsem umřela? To nevadí. Vendo už si šel?
Já nevím kudy, počkej, je tam asi za tebou. Sorry, Ježišmarja, Václave, já nevím, poslouchal jsi mě, co jsem tady četla? Teď ne, nečetl. Jo, ty jsi to nečetl, no já vím, že jsi to ty nečet. Já, sorry. Bože, že tam ty zase něco děláš a nedáváš tomu já pozor. Já jsem ti fotil věci na miniatury, Ježíš má ticho. To jsou výmluvy a mně zase nejde tohleto. No, vidíš, já jsem to dal hned. No mně to nejde, já nevím, moje postava sice má nohy u sebe, ale vždycky dá od sebe v tu chvíli. Jdeme pomalu, jo, já mám ráda taktiku jít pomalu. Maky, víš o tom, že můžeš jít i někudy jinudy? Kudy? Úplně nalevo. V podstatě jako ten, kdo si vybral tu levou část, tak no, je jít levý. Ale no. Kdybys mě taky poslouchal, tak jsem taky říkala, že to nešlo, ale dobrý. Dobře, tak to jsem neslyšel, no, ticho. Neslyšíš nic, je tam barikáda, takže tady zase musím mít technikou pomalu, protože, nevím, já neumím chodit. Tě radši klikám, sorry, moji klávesnici 100% zbožďujete, protože je boží. Heke, co? Příště poprosím větší prkno. Tyhle ty úzký jsou děs a hrůza. Na to, že jsem tady zase jakoby umřela jenom párkrát, tak už tady dostávám rage z toho. Ale dobrý, zvládla jsem to konečně. Doufám, že se nebojíte tmy. Ne, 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 když tak v případě máme flash. Le, to je speedy, tady máme. Celkem originální v tom smyslu, že je to na rovině, protože teďka co si budeme, pokaždý máme, že to si je různý jako ve vzduchu, že můžete spadnout, tady můžete jenom umřít. Dáme si trošku find the key. Jo, dobře, tak já jdu do červenýho vendo, musíš mi popisovat. Jo, sakra, tady je hodně dveří. Joj. Ne, nesedej. Jo, já jsem našel červený. Já mám zelený. Maki, podívej se prosím tě na mě. Na ten karavan se podívej, jo? Počkej si, no jako vidím karavan, ale tebe nevidím. No, já jsem pod ním, vidíš mě tam? Ne, jo, nohy, jo, vidím. To jsou lidi nohy, proto tam nevidíme Vendu. Já se nemůžu hejbat. What the fuck? Už chápu, proč se nemůžeš hejbat. No pivo tady furt jezdí pivo s tím autem. S tím, to. Já si teďka říkám, jak mám otevřít ty dveře. Zelený klíč mám. Ale on to auto hodil doma dolů, na fera. Nic tu není, hodil to, jo, tak dobrý, aspoň. A hele, já nechci říkat, ale teda ty, no, já kliknu na ten klíč a měl ti to automaticky položí na zem. Ježišmarja. Mám takový blbej dojem, že to je rozbitý. Mně to teda funguje. Mně to teda nefunguje. Já teďka nevím. I pivo se taky to klikne na to a automaticky si lehne. Já si teďka říkám, kde najdu ty ostatní klíče, protože ten zelený jenom nic tu není a dál nevím. Jo, počkat, on tam je, počkat. Jo, tak mám žlutý. Dobře, mám žlutý klíč. Kde je? To v té zelené baňce. Ono to chvilku trvá, než to. Nic tu není, ano, máme tady, musím ho dát pryč, ne, dej ho pryč. Chci tenhle ten modrej. Prosím tě, jak to mám odemknout? Musíš na to klikat. Já to klikám a nic se neděje. A jaký máš klíč? Fialovej. A kde jsi vzal ten fialovej? Tady byl. Tady někde byl. Jo, tak to, ten jsem neviděla. To jsem neviděla já. Nic tu není a mám červený klíč. Už má zase blbý tlačítko. Červený. No. Počkej. Já to dozvládnu, Vendo. Dobře. Klikej, Maki, já nevím jak. Ono to chvilku trvá, než ho otevřeš, takže prostě klikej a třeba ho najdeš. Mám to. Jo, super. Je teď portál, pojď. Takže vážně, já jsem našla všechny klíče, kde prostě ten portál nebyl. Jo, já jsem našel první klíč a ten to byl správnej. Dobrý, já se portnu zpátky. Ne, už se toho nedotýkej. Tady máte nějaký kvízeček o mně. Kolik mi je let? Sakra, 13. No, 14 lidí. 13. Jaký předmět ve škole přímo miluju, sakra? Němčina, angličtina, čeština, matika, typu, že angličtina, to takhle. Většina dětí mají rádi angličtinu. No, takže to očividně no. Takže to bude matika. Tak ne. Takže čeština. Němčina? Cože Němčina? No, fuj. Takže se teďko už nebudeme bavit s Vicky, chápu. Nevím, jaký předmět ve škole přímo nenávidím, jestli tam je matika, tak je to matika, ne, všechny, fyzika, čeština, většina dětí mají rádi angličtina. Angličtina, fakt jo. Jaké mám domácí zvíře, psa, kočku, morče, křečka? Morče.
bych čekal. Bych čekal, já nevím, že jaký to... No. Jaké je moje oblíbené jídlo? Řízek, losos, roast beef, guláš. Řízek. Guláš to není. Řízek to taky není. To z... Kdo sakra nemá rád řízek? Řízek je, to, jo, je nejlepší. To lepší jídlo není, lidi. Lepší jídlo není. Já tak, úplně morče, čekám, tak dáme roast beef. Roast beef? Dobře. Dobrá. Teď začínám přemýšlet, sakra, co jsme se to dozvěděli. Počkej, co to je? Tohle je konec tohoto obědu, doufám, že se líbil. Já tě chytím, pomoc, Niky, pojď sem, já ti pomůžu. Co? Myslíš, tam s ní hážem? To bychom asi dělali, kdyby to tak bylo, což nevím, jestli si s ní hážem. Ale pokud jo, tak jo, tak to by bylo spíš, návem si ne, ty si vem, ne, ty si vem. Co tady máme dál? Tady máme nápad od, vlastně to nebyl Nicky nápad, ale Matyho, takže zdravím. Tady máme v fulzovkách výřivku. To je takový ty termální prameny. Takový jo. A pak tady máme teda ještě něco nahoru, já bych se spíš šla podívat něco nahoru, protože si myslím, že tam asi něco bude. Něco jako schovanýho, nebo něco takovýho. Nebo většinou já bych to tak teda čekala. A vypadá, musíme otevřít dveře, který nejdu otevřít, tak. Aha, takže to je to bugnuté, takže to je free model toho zóny. Nic tam není, tak dobrý. Bylo to krátký, nevadí, mně se to líbilo, já si myslím, že i Bendovi, že jo, Bendo? Jo. Přesně tak. Já doufám, že se vám to líbilo, budete to mít v popisku videjka a těšíme se na další obě, takže se mějte krásně a čus. Čus.